Vítejte u dalšího videa z Path of Exile. Tentokrát tady mám jedno krátký video, jak si craftím item, protože takový jsem ještě nedával. Ale celý jsem ho nahrávat nemohl, protože to byl závod napříč prostě, já nevím kolika dnama, to jsem... takhle. Koupil jsem si Oscillating Scepter jako jenom základ, aby to mělo ten Elemental Overload, což je něco, co potřebuji, jenom úplně prostě basic jako scepter. A teď ještě koukám mimochodem, počkat. Já na tom nemám kvalitu. Nemá kvalitu. Nevím, co záleží, ale chci mít kvalitu, tak. Tak, to co jsem udělal je, že jsem to vzal a spamoval jsem na to esence na cast speed. Myslím, že jsem jich použil tak 1500 odhadem, fakt jako brutální množství, ne na jednoho, vždycky jsem si koupil třeba stovku dvě, jak jsem měl zrovna měnu. A podle toho, jak se zrovna prodával a spamoval. No a problém je v tom, že když jsem hitnul ty mody, co jsem chtěl, což jsou ty, vlastně tak je to vidět ten sufix damage over time, který jsem tady hitnul už 4-1 dokonce a stačil by mi tier 2, anebo fire damage over time multiplier, tak jsem taky hitnoval párkrát, tak k tomu nebyl volný suffix, takže jsem to musel dát annulment orb a modlit se, aby se to netrefilo. No a takhle jsem spálil asi tak jako, nevím, 20 až 30 jako špatných, že jsem trefil jeden z těch dvou, co jsem potřeboval zachovat prostě. A nevím kolik přesně, nepočítal jsem to každopádně jako a znova esence a znova, proto jich je tolik. Nikdy nezůstal prázdný. Teď jsem se poprvé trefil před chviličkou, takže vidíte, že moje zbraň má teďka dva sufixy, dva prefixy. Pro ty, kdo to nevědí, každá rare, a teď nejenom zbraň, každý rare item obecně, může mít až tři prefixy a tři suffixy. No, a já mám teď 2 a 2, to znamená, že mám otevřený krásně ten prefix a ten sufix a to je přesně to, co potřebuju, abych si dokraftil svůj úžasnou zbraň, protože ty dva sufixy já teď chci. A teď jako, tohle video bude buď o tom, jak se to kraftí, anebo o tom, jak se to celý podělá, protože jestli se stane něco, co nečekám, což je klidně možný, já tedy jako nejsem úplně odborník na tyhle věci, dělám to poprvé v životě, že takhle kraftím, tak to bude drahý a bolet. Každopádně mám tedy, že suffixes cannot be changed. Což je něco, co by mě mělo zachovat ty moje dva tier 1 suffixy, které tady jsou, když to na to craftnu. Takže tam takhle craft za dva diviny, protože to je fakt hodně peněz. A je na tom suffixes cannot be changed a je to prefix. Tak, teď, pokud se nepletu, tak bych na to měl dát, já jsem tomu chodil přes tu lavičku, že jo, jakoby, no, radši nebudu blbnout, tomu to vyzkouším takhle. Teď tady mám remove all modifier, ale suffixy nemůžou být změněný, takže když na to použiju tenhle ten věc, tak by to mělo odstranit vlastně jakoby všechny tři prefixy. A jestli ne, tak bude průser, jo, ale jakoby, modlete se se mnou, bum, jupí, zůstali tam. Právě jsem teďka mohl ztratit asi tak miliardu peněz ve všem, tak. Tohle by, zatím mě ten item podle mě stál odhadem tak jako 20 divinů, no. Možná víc, a spíš víc. Teď už s těma dvěma 22, nevím, 23 to bude celkem. Tak, každopádně teď na to mám krásně jenom ty dva svoje módy a teď si dáme, že můžu mít až tři craftlý módy, další dva diviny. Veilovat to nebudu, jsem se rozhodl, protože mi přijde, že to nemá dost dobrý, ty, dost dobrý možnosti, že tam je strašně malá šance, že bych trefil to, co potřebuju. Takže já si na to dám takhle. Craft, dva diviny v high. A máme tři suffixy. A říkáme to, že místo bych mohl mít jenom jeden tenhle ten, tak, že teďka můžu jich mít víc, takže já si teďka můžu vzít tadyhle svoje zvýšený fire damage, který je 45 až 54, anebo tedle, vyčka, tak je v tom... Tohle je vyšší, ne? Proč je vyšší s tím ignitem? Je divný, 51 až 60. Increase fire damage. Jo, teď jsem zblblej z toho, jaký je v tomhle rozdíl teda. Takhle, já chci tohle určitě. To je jeden prefix, který na to potřebuju hodit.
tohle můžete. Takže tam dáme takhle hop. A samozřejmě, že 7. A znova to craftnout evidentně nemůžu. Je škoda, že to nemůžu rerollnout, no, že nemůžu jako kliknout znova a zkusit, co to udělá. A samozřejmě jsem chytnul ten nižší, no. A teď teda ten zbývající jakoby je buď tenhle nebo tenhle. A tím si teď nejsem jistý, každopádně pak ta zbraň bude hotová a bude jako její cena na trhu je podle mě tak 60 divinů, možná víc, no. Za to, že si s tím někdo dal tuto tu šílenou práci. Jo. Přemýšlím. Je v tom nějaký rozdíl? Increased fire damage, increased fire damage. Tohle je dražší. Ale hádám, že mám použít tohle, no. No. Tyjo, teď nevím, jestli to mám ještě jít. Dobře, možná já si tady přepnu na... Dobře, bude kombinovaný video s ostatníma zdrojema. Díváme se, jak to máme v guide, podle který vlastně jedu. Jo, když tady vemu scepter, tak oni tam mají taky chance to ignite. Jo, a show completed. Tady ten scepter, kde říkali fire damage. To je to, co jsem hitnul. Increased fire damage and gain. No, evidentně tam má tohleto taky hozený, takže jakoby jo. Takže tam hodím tenhleten. Samozřejmě mi je jasný, že hitnu těch 51, ale hurá, bžum. Oh, 57, hezký. Happy, happy, happy. A 20 na maximu. Tak a teďka tahle zbraně už něco, co můžu používat. Ne, nejdu ty prodávat. Můžeme se podívat, kolik by teďka stála, jo, na marketu, jakože basic tam možná, ale když si zaškrtneme, že mám tohle, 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 a tohle. A teď se podíváme, co to udělá. A 50, to si nemyslím, že 20 divinů si myslím, že je to, co mě to stálo, že bych chtěl, že to úplně na pohodu tohle prodám za 50, za 60, jakoby. Já to neprodám, já to mám pro sebe, ale jako, cool. No a teď poslední, co vlastně tak jako zbývá, tak mám na tom sufix, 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 prefix, prefix, implicit, takže mám jedno volné místo pro prefix, takže na to můžu praštit ještě teoreticky exalt, který prostě tam přidá jeden random shit, nějakou věc, která bude úplně k ničemu, ale prostě bude tam, no. Přemýšlím, která... Jestli to tam chci dávat nebo ne, to si ještě rozmyslím. Každopádně takhle vypadá kraftění. Tohle by mi nemělo už nic změnit, mělo by to jenom prostě přihodit jeden navíc, ale to si když tak otestuju radši. A tak jo. No, tak to byla malá ukázka z toho, jak se kraftí prostě. Tak jo, takže díky za sledování a uvidíme se někdy v další epizody.